svědectví přímo z centra událostí. Sýrie, rok 2013. Začíná masový exodus. Investigativní novinářka. Cílem bojovníků je svrhnout režim v centru města. Prožila hrůzy syrského válečného konfliktu. Dneska byly postřeleni žena s dítětem. Proč jim umožňujeme střílet? Na straně rebelů. Jsme naproti toho odstřelovače? Ano. Míří na nás? 12 dní a nocí v Damašku. Ve středu ve 20 hodin na CS History.